Prima uvádí Hubert a Hugo, skálopevňákovo dobrodružství. Ahoj, říkal jsem si, že se o poslední dobrodružství skálopevňáka podělím i s vámi. Co to bylo? Co se to se mnou stalo? Je ze mě dítě, jsem teď skálopevňák. A teď zpátky domů. Věznice pro super padouchy. Dovolte mi představit nové spoluvězně. Budou to teď s námi bydlet. Slíbil se vám prázdnin v horách a svoje sliby vždycky plním. Nejsi přece slibotechňák. Hrají Štěpán Tůma, Pavel Zedníček, Jiří Lábus, Filip Antonio, Dominik Andrle, Antonín Sivák, Helena Červeňáková, Jaroslava Krčmerová, Jiří Lábus a další. Námět Nikarin, scénář Štěpán Tůma, hudba Jaroslav Uhlíř, Angel Michailov, kamera Vás Stejskal, výtvarník Nikarin, režie Jiří Tůma. Vyrobila v tebe Prima 2024.